Ten žije v době kamene. A když už zdá se, že dýchá se nám líp, tak přijde rána a všechno je stejný jako dřív. Ale ještě není nejhůř, aby jsme brečeli, co to nám patří, ten pán vůbec nestojí. Jeden recept na to patří. Hraje, jako kdyby ty ruce měl pravý. V každém případě ještě není nejhůř.